Zakladatelé oddílu, trenéři, spřátelený oddíl z Hulína, samotní sportovci a jejich rodiče, zkrátka všichni příznivci kostického juda se sešli v místní Sokolovně, aby společně zavzpomínali na začátky tohoto sportu v Kosticích a společně oslavili významné 40. výročí. Slavností provázeli manželé Krásní, kteří patří mezi zdejší propagátory juda a při slavnostním proslovu zavzpomínali na samotné založení oddílu a také na jeho úspěchy, které oddíl během 40 let své existence pozbíral. K proslovu se připojila také kostická starostka Anna Bradávková spolu s místostarostou Pavlem Růžičkou a oba projevili upřímnou radost z toho, jak se oddílu daří. Takže vážení příznivci juda, milí hosté, srdečně vás vítáme na dnešní významné události, kterou bez pochyby je oslava i 40. výročí vzniku oddílu judo v Kosticích. Děkujeme všem, kteří jste naše pozvání přijali a přišli s námi zazpomínat na krásné chvíle, které jsme spolu prožili tady v Sokolovně, na soutěžích či různých soustředěních. Jak už to tak mnohdy bývá, ty z nejlepších nápadů vznikají při sklenici dobrého vína v příjemné atmosféře domova a právě takto se v Jaroslavu Krásném a Josefu Gálovi zrodila myšlenka založit oddíl juda v Kosticích. Při takovém skleničce dobrého vínka došlo na to, že dělal kdysi judo. V té době, v těch 70. letech, něco exotického. Tak říkám, to je nějaké zajímavé. A tak, jak jsme byli mladí kluci, to je v té době mě bylo nějakých zhruba 16 let, tak říkám, co kdybychom to zkusili, tak jsem ho prostě tak nabudil, že to předvedl u nás na dvorku nějaký chvat s bratrancem, no a pak říkal, tak jsem ho provokoval, až to prostě začal. A říkám, sehnali jsme prostě kamarádů a najednou nás bylo 50 tady a on se do toho opřel, sehnal si takovou literaturu, v podstatě to Vydřené snížek základy měl někde ze studenky, kde byl v učení a prostě rozjel to. Základy kostického oddílu položil Josef Gál, kterému v roce 1976 s jeho založením pomáhali Jaroslav Krásný, Miroslav Netopilík a Jiří Rosypal. Jak to říká to přísloví, kdo si hraje, nezlobí, tak jsme to tady s Jarkem Krásným se pokusili založit. No a vyšlo z toho celkem to, co z toho vyšlo dnes, co je to. Byly tady nějaké takové průpovídky takových zlých jazyků, že to za týden, za 14 dní, nebo nedaj bože, za půl roka, že se to rozpadne, že to nevydrží. No, to vydrželo, což mě teda moc těší. Co byste kostickému oddílu popřál do dalších let? No, ať to vydrží, řekněme, dalších 40. Vedení oddílu po Josefu Gálovi převzal Jiří Cinádr. Nás tady začínalo na těchto parketách zhruba 65. Po prvním tréninku, na příští trénink došlo 30, že jsme cvičili fakt na parketách. Pak nás zůstalo, jak tady vzpomínal v tom rozhovoru, nebo v tom zhodnocování, tak asi 6 kluků. Potom jsme teda ukradli, v té době, už je to promlčené, tak můžeme, z dálnice, aby nepropouštěla voda, tak jsme takové ty bílé plstě a nějaký pan Gajda nám to potom sešil. Pak jsme dostali první žněnku, to ještě bývalý předseda Sokol pan Jaša sehnal, druhou žněnku, pak to jsme dostali dvě naraz a to nám jaksi nevím jak, tak mi to stalo teda 10 litrů červeného vína. Jaroslav Krásný vede oddíl přes 10 let a k jeho úspěchu mu na slavnosti pogratuloval předseda kostického Sokolu Miroslav Ořeský. Poté malí sportovci předvedli ukázky svých judistických dovedností. Judo je všestranný sport, který rozvíjí koordinační a kondiční schopnosti a v kostickém oddíle najdeme mnoho dětí, které propadly jeho kouzlu. Proč jsi se rozhodla věnovat judu? Viděla jsem to u své sestry a začala se mě to líbit, tak jsem taky začala chodit od juda, protože jsem už odmala byla hyperaktivní. Co máš na judu dneska nejraději? Tak hlavně ty techniky a je super, že tady je skvělý kolektiv, který mě podrží, když potřebuju. Jak se ti líbí dnešní slavnost?
slavnost 40. výročí juda je super. Proč jste se rozhodl trénovat judo? Protože jsem chtěl chodit s mým kamarádem tady do juda. A co se ti na judu nejvíc líbí? To, že se učíme sebeobranu a můžeme tam poznat i přátele. Proč jste se rozhodla věnovat judu? Protože můj teďka tam taky chodí a teďka mě tam hlavně chtěl mě tam přihlásit a já jsem chtěla a tak byl to. A co se ti na judu nejvíce líbí? Ty pády, které děláme. V současné době jsou hlavními trenéry Miroslav Martuška a Lucie Kaňová a pomocným trenérem je Libor Macháček. Máme tady momentálně kategorie dětí a jejich 27, jak jmenoval, je těch nejmladších a těch starších nám tady zůstane asi kolem desítky. Takže dohromady tak 35 plus pár trenérů, takže nás bude fungovat něco kolem 40. A dětí, vyloženě dětí, zhruba 30, a to ještě na podzim přijdou další. Judo bylo v 70. letech neobvyklým sportem a nejbližším oddílem na Jižní Moravě byl tehdy oddíl v Brně a v Hulíně. Kostický oddíl absolvoval první zápas v roce 1976. Během své působnosti prošly tímto oddílem desítky mladých sportovců, díky kterým je obec známá po celé České republice, ale i v zahraničí. Z kostického oddílu vzešly mistryně a mistři České republiky, nejlepší sportovci okresu a zástupci reprezentace České republiky. K ním patří například Eva Nešporová-Rybárová, Jiří Hasil, Věra Krásná, Barbora Blažejová, Radka Turečková a další. Víš, že třeba časem opravdu se tady vypracovalo to judo moc dobře, protože tady vánoční turnaj, kterou se zúčastňovali ženy a dorostenky, byl na úrovni mistrovství ČSSR v té době, že v té době byly výkonnostky, dneska už ty výkonnostky nejsou. A pak jsme tady pořádali první mistrovství jako ČSR, nebo Československé, České socialistické republiky, tak to bylo mistrovství republiky. Pak asi za dva nebo za tři roky jsme to pořádali v Břeclavě, kde jsme teda porazili děvčata z vrcholových středisek. Ten absolutně největší úspěch je, jak tady jmenoval pan Cynádr na našem proslovu, je asi to vítězství družstva žen v roce 85, mám dojem, že to bylo, když jsme za sebou nechali Jablonec, Hradec Králové a Kostice byli mistry republiky v družstvech žen. Pak teda obrovský úspěch byl ten Jirka Hasil, i když on už byl v té době, jsme to tady jaksi porozdělovali Tvrdonice, Břeclav, tak byl mistrem republiky, ne, tehdy ještě byl za Kostice v roce 2004 a to už jako ve 40 být mistr republiky je jako nářez. My se přidáváme k přání Josefa Gála, aby se kostickému oddílu dařilo přinejmenším dalších 40 let a aby byl během své budoucí existence stejně úspěšný jako doposud.